Ježiš, tak Růžo, podívej se na mě. Já nemám zuby. Ale Růžo. Moment. Hele, jak chlastá pivo. Otoč se na mě. Ale řekni něco Kačence a Květě. No, co ti mám říct, Kačenko a Květo, no, abyste byli zdraví, šťastní a měli jste krásný děti a krásný život. A někdy se přijeli třeba to. Není vám představení dědečka, co ale... A teď představíme dědečka Antonína. Jsem němý. Ale... A chudý, takže vám nic neřeknu. Ale chudý nejste, tak vám to není pravda. Tady vám je ukážu, abyste viděli, jak vypadají vaše příbuzný. Ano. Tak. No. A až přijedete, tak se sem přijdete podívat. No, to určitě, no to víš, že si vyhraje. No. A teď je to hezký, legrace musí být, i kdyby na chleba nebylo. Tak. No, a člověk musí žít, tak se nedá nic dělat. A nežije jenom proto, aby jet, ale jí proto, aby žil, víš. No. Ale mně je to jedno, já jim stejně a piju a taky chutnám. A chutnáme a no, co jiného tam ještě mám říct. To nikde do kuchyně. No. Já teď si vařečku a nařezat růžu. No, takže teď co, tak je, já ti udělám aspoň malinkou takovou studenou hostičku. Ne, nic mi neděli, za chvilku. Už rátr. No. Tak holky, tady je Péťa, to je taky váš příbuzný. Ahoj. Chodíš do školy? Chodím, ale jsem udělal maturitu. Dáma, z čeho? Z obchodní akademie. Obchodní akademie a budeš? Teď půjdu asi na vysokou určitě. No. Ještě půjde dál na vysokou, vidíte, to je chytrej kluk. Takže půjde zřejmě na vysokou ekonomickou, že bez něj byl inženýr ekonom. Inženýr ekonom, panečku, to je. A nebo bankéř. A nebo bankéř, a to si budeme kam chodit půjčovat. Tak něco řekni tvým sestřenicím, nebo co jsou tvoje. Vždycky peníze. Tak ahoj. A umí anglicky a německy. Yes. Tak říkej něco anglicky. No, ne, to ještě ne. Why don't we speak English? Better not. Yeah? Pretty ridiculous. Ridiculous? Do you speak English? Say something. I'm Peter. I want to greet all the Americans there. That was it. Tak, teďka ti to pustím.